Dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás vítám v prostorách aukčního domu Burda Auction na přednášce Davida Kopřivy na téma investice ve filatelii. David Kopřiva je soudní znalec v oblasti oceňování a odhadu ve filatelii, je také znalcem Svazu českých filatelistů se specializací na Rakousko a klasická vydání Evropy. Je také členem Rakouského svazu znalců, opět se specializací na staré klasické Rakousko. A v neposlední řadě David Kopřiva také renomovaným mezinárodním aukčním agentem, který se v poslední době podílel mimo jiné na akvizici legendárních Mauriciů Post Office do rukou zatím neznámého českého investora. I o tom uslyšíte v následující přednášce. Já předávám slovo. Děkuji panu kolegovi Vítiskovi. Dobrý den, dámy a pánové. O mě už jste něco slyšeli. Ještě bych možná doplnil, že v rámci své poradenské a zprostředkovací a zastupovací činnosti pracuji na našem území pro firmu Burda Auction a v zahraničí například pro firmu David Feldman v Ženevě. Tak připravil jsem pro vás přednášku o investicích do filatelie. Podíváme se na alternativní investice z počátku v té přednášky na alternativní investice dalších druhů. Potom se budeme zabývat trhem filatelistickým, zejména zahraničním. V číslech řekneme něco o zásadách investování, ukážeme sestavená investiční portfolia a jako takový bonus můžeme popovídat trošku o okolnostech, jak se českému investorovi podařili získat světové rarity a můžeme prohodit pár slov o významných slavných filatelistických objektech, které jsou ve světě. Když se podíváme na další graf, kde je opět zlato, ten žlutý graf přerušovaný, jsou zde už i známky v podobě známkového indexu vytvořeného Brity z historických cen 250 vybraných britských vzácných známek, tak vidíme, že zlato jaksi před krizí stagnovalo za krize a stejně jako známky se vydalo, 2007 se vydalo razantně vzhůru, v roce 2012-13 to bylo to období $1800 za unci se vydalo dolů, ano? A teď jsme někde tady. Zatímco známky pokračovaly určitou setrvačností a mluvíme o 250 britských známkách poměrně jako běžné portfolio, nejsou tam žádné jako rarity nebo jsou to poměrně dostupné věci, takže ten běžný jejich index stále jaksi s určitou setrvačností pokračoval nahoru i po krizi. Teď upřímně řečeno se čisté britské známky trošku přehrály a ten index se jako zastavil, ale neklesá. Ano, neklesá. Zatímco zlato prostě kleslo. Stačilo trošku vystřelení cen akcí, trošku posílení dolaru a šlo okamžitě dolů. Máme tady v tom grafu další věci, britské nemovitosti a britský akciový index, jo, který prostě se chová jaksi podobně jako ten filatelistický index. Zatímco to zlato umí jako vytvořit zklamání a není samozřejmě možno říkat, že je prostě tak bezpečným přístavem, jak se s oblibou tvrdí. Teďka, když jsme si povšimli určitých rizik při čtení tržních dat u diamantů, u zlata a podobně, při mým úsilí najít nějaký tržní pramen, který by byl korektní a vypovídal by dobře o známkách, tak přeci jenom se podařilo najít seriózní ekonomickou práci pánů Dimsna a Spanierse, to je Holanďan, tak myslím, že snad se to takhle čte, kteří vytvořili v 50-stránkovém ekonomickém takovém eseji pojednání o dlouhém indexu, více než stoletém indexu
130 britských známek. A vzali známky z generální řady, žádný jakoby super rarity, žádný jakoby speciality, prostě jedničku, dvojku, pěti librů, určitý levný desky. Před rokem 1900, 130 známek z generální řady, a zabývali se tržními cenami. Nevzali katalogy, ale vzali aukční katalogy. Ano, co bylo dostupné? Ta práce vznikala. Několik let je plná různých odkazů metodologických právě na jaksi výběr těch známek pro ten index a podobně. A vyšlo, to si ukážeme jako na grafech, vyšel mi index s průběhem rostoucím po odečtení inflace každý rok o 2,9% v reálných penězích, s inflací 7% každý rok, po celou dobu těch 108 let. Jo? Velmi důležitá věc na této práci je, že jaksi ten index pracuje s váhovými průměry. To znamená, že není tam vzácná známka nebo raritní známka počítaná stejnou vahou jako anglická jednička razítkovaná, kterých jsou prostě miliony. Většinou ty indexy, které jsou u Bloomberga, který vytváří Stanley Gibbons, i indexy mincovní od té aukce Heritage Auction, vezmou minci jako minci, prostě podívají se na její cenovou hladinu, který dosáhla, a započítají stejnou vahou k těm ostatním mincím. Takže se může stát, že ze 100 kusovy indexu vám 99 mincí stojí cenově na trhu a jedna nějaká rarita se prodává za dvojnásobek. Hned z toho máte prostě ten průměrný index pokřivený, protože nebyl použit váhový průměr, kdy se vezme v úvahu počet těch zobchodovaných známek. Jo? Zastoupena je v indexu jenom jednou, ale počet těch uskutečněných prodejů je různý. Ty počty se počítají jako zvlášť a vytvoří se váhový průměr, který je mnohem korektnější než ten aritmetický. To znamená, přesto, že Dimson a Spaniers použili ve dvou aspektech ultrakorektní, velmi kritický přístup k tomu, pominuli rarity, vzali normální generální řadu známek, což není ani investiční portfolio, to prostě se dá poskládat mnohem výkonněji a kvalitněji a podobně. Vzali téměř běžné britské známky a vzali váhový průměr ne katalogové ceny, ale skutečně tržní ceny ve všech katalozích, co prostě byli schopní dohledat v tisících prostě katalogů. A vyšel jim tento graf, modrý graf, který ukazuje, jedna kromě toho výpočtu 2,9% očištěno od inflace, jo, což právě to nezapočítávání inflace jsme všem ostatním těm grafům jako vyčítali, takže při těchto 2,9% anuálního reálního růstu jim za 100 let vyšel tento krásný graf, kde vidíme, že vložili jsme 100 liber, za 108 let jsme měli něco kolem, je to tady 10x, je tady geometrická řada, nějakých 2,5 tisíce liber, ale reálných těch liber z toho roku 1900. Ano, když by se započítala inflace těch 7% ročně při tady tom grafu, kdyby následující ty členy zde nebyly desetinásobky, ale šlo by to aritmeticky, tak bychom se s normálním inflačním známkovým grafem, na který jsme zvyklí, dostali někam do pátého patra tohohle domu. Jo? Takhle to ty známky prostě umí na tom trhu vyrůst, nominálně do nekonečna, reálně v běžném portfoliu, který prostě není ani sběratelsky, ani ještě zajímavý, udělají 25 násobek své hodnoty v reálu. Nic takového na trhu nemáme. Pouze akcie, zelený graf, toto dokázali překonat. Jo? Tyhle ty přerušované grafy jsou dluhopisy a úročené účty.
jsou hluboko pod známkama. No, zde máme zlato, hluboko pod modrým známkovým grafem zlato. Totéž prostě z práce pana Dimsna. Jo? Trh s uměním, šedá čára, chová se poměrně solidně, kopíruje tu známkovou branži. Takže nenašel jsem žádnou studii o zlatě, o diamantech, o mincích, která by byla takto korektní a i při tom, znova opakuju, ultrakritickým přístupu a skepticismu k možným výnosům jako známkovýho trhu, se tady prokazuje výkonnost investic do zcela běžných známek za posledních 100 let. Jo? Tady není co dodat, je to neprůstřelná práce, známky tady vycházejí velice dobře. Tak, konečně ke známkám. Pár dat o dnešním globálním mezinárodním filatelickém trhu. Obrat podle mého dnes mnohem více než 10 miliard dolarů. Jsou to data z různých amerických rešerší, poměrně jaksi střízlivá. Poskládá se to prostě přes eBay, přes desítky aukčních firem. Píše se o tom, že investiční segment, kdy prostě do toho jdou peníze jako z prostředí velkého kapitálu, mimo sběratele, že činí 1/10, to znamená miliarda dolarů, podle mě trošku více, ročně se objevuje ze světa jako mimo filatelistického, mimo sběratelského, přímo s intencí koupíme starý papírky a vyděláme. Jo? Končí to v investičních portfoliích prostě bohatých klientů amerických bank a podobně. Ten počet těch investorů, ta 1/10, co dělají ten trh 1/10, roste, celý trh také roste, ty data jsou poměrně dohledatelná, všechny firmy hlásí vyšší obraty, jsou nový a nový aukční firmy a tak dále, takže to bude pravdivá informace. Počet drobných sběratelů, na který jsme zvyklí, organizovaný prostě jaksi střední vrstvy a tak dále, globálně klesají, kromě Ruska, Indie a Číny. Jo? Máme 20 milionů čínských sběratelů, jsou to poměrně běžně dostupná data, 2 miliony sběratelů v Indii, zase je jasný, že jestliže se nic nestane, v Indii bude širší střední vrstva, těch počet lidí, kteří prostě budou mít nějaký kulturní povědomí, budou mít prostě intenci, jaksi tradiční myšlení, budou se zabývat jaksi svým prostředím, půjdou do indických známek. Teď jich je tam 2 miliony, je to miliardová země, za 10 let jich tam může být 10 milionů. Co to udělá s indickýma známkama, je jasný. Jo? Proto jsou různí tržní analytici poměrně optimističtí. Tak, znaky filatelie. Obecně významným aspektem je koncentrování hodnoty. Je to hezký pocit, když si představíte, že pan český investor má setinu gramů, modrý Mauritius, vaze setiny gramů a stojí to 100 milionů skoro, nebo ten stál teda 80. Jo? Takže koncentrování hodnoty je jasný. Samozřejmě globální přítomnost, rozprostřenost toho materiálu a globální přehled a dostupnost té poptávky je taky velkou výhodou. Tradice VIP vždycky od počátku filatelie se nákupem a sbíráním známek zabývala zejména elita ve své době. Demokratizovalo se to až potom. Nejprve prostě sbírali významné osobnosti, králové, nejbohatší lidi své doby, ty vytvářeli trh a dodávali tomu punc, jakési té noblesy, zakládali tradici, i takovou cenovou tradici, kdy dneska si uvědomujeme, že prostě za jaksi vstup do elitního klubu vlastníků, nějaké známky, navázání na nějakou řadu známých osobností z dějin filatelie, zakoupením prostě kusu z jejich sbírek, že prostě se posledních 150 let platilo čím dál víc peněz, tak je přirozený, že i ten další krok, ten další kupec bude muset zaplatit víc a všichni to jako akceptují a prostě jede to. Ano, o tom konečném cenzu
jak si, že se prostě nedotisknou žádný čistý penny black, na rozdíl od zlata, který se vytěží, a na rozdíl od diamantů, který se vytěží, tak prostě o tom už jsem mluvil. Samozřejmě důležitá je expertní podpora. Ten trh vyprodukoval za posledních 150 let 100 tisíce knih, prací, publikací, miliony atestů, stovky týmů a expertů po celém světě, kteří přidávají další a další informace. Takže přijde-li investor, vždycky se setká se seriózním prostředím, který jaksi umí poradit, umí ukázat směr eventuálního racionálního investování. Dostatek tržních dat a cenzů, to samozřejmě k tomu patří. Poslední dobou, zejména v Americe a na britském trhu, je čím dál víc ekonomů a finančních analytiků a poradců, kteří pochopili ekonomický a makroekonomický a politický kontexty vztahující se k cenám známek, jsou schopni dělat fundamentální analýzy ohledně cen známek, jako se dělají fundamentální analýzy ohledně akcí, dohloubky firem a takhle. Dneska máme fundamentální analýzy na určitý známkový jakoby sektory od lidí z ekonomiky, ze světa velkého kapitálu. Je to čím dál sofistikovanější, měřitelnější, ty tržní data mají lepší a lepší kvalitu. Ano, my to tak jako tady dobíháme a reflektujeme a komentujeme, ale v New Yorku a v Londýně se skutečně jako s velkou energií pracuje na těch tržních, na tom tržním prostě uchopení. Tak, od lidí mimo filatelii někdy zaznívají různé teze, kterým říkám falešné mýty, říkají, no, když se píše, že jsou padělky a že prostě ten dal peníze a vyhodil je z okna, protože má padělek a podobně. Jde o to, že u těch známek, který považujeme za investiční, a jejich další znaky si ukážeme, jde o to, že jsou vždycky a musí být vždycky doprovázeny atesty, obnovovanými atesty. Je to naprosto běžné, bez atestů a tradice vlastníků, která sama dokládá tu pravost té položky, že prostě se neobchoduje. Takže není problém dostat se k široké škále položek vhodných pro investování s relevantními, prestižními atesty, zamezujícím prostě problémům s pravostí, zejména těch starých známek, zejména 19. století, klasika, prověřené věci z Evropy, z Ameriky, britské kolonie, padělky se takřka nevyskytují. Jo? Špatná likvidita, často to slýchám, nevím, kde se to jako bere. Rád bych poznamenal, že ty známky, které si tady ukážeme, v těch dalších jako oknech, jako příklady těch investičních položek, tak jsou likvidní v řádu hodin. Jo? Ne, že prostě bude potřeba čekat, jestli se to náhodou prodá na nějaké aukci. Ne, to jsou tak likvidní položky, že se vždycky ve struktuře poradců nebo vlastníků té známky jaksi najde kontakt směrem do zahraničí, že se to dá zobchodovat okamžitě, že se vždycky ví o té poptávce, protože to má takový význam, že ta poptávka prostě převyšuje nad tou nabídkou a je vždy přítomná. Jo? Takže likvidita u dobrých známek v řádu hodin. Samozřejmě, když si chceme počkat na supercenu a chceme to udělat se vší parádou, připsat si jakousi prestiž, že prostě já jsem měl tu známku, já se zapíšu do dějin, prostě dokážu jí prodat za rekordní cenu, tak se to dá do aukce a počká se na ten termín aukce. Kdyby ta aukce ovšem byla za několik hodin, tak je to zase prodáno. Tam už je to jenom věc toho naplánování. Ale že by dobré investiční známky, cenově tradiční a prověřené, že by byly likvidní, že by nebyly likvidní, je opravdový nesmysl. Náročný uchování. Zase není problém. Známky byly ceninou, že ano. Vždy byl kladen důraz na precizní provedení. I v
koloniálních podmínkách improvizovaných, kdy se tisklo na špatným tiskem na špatný papíry, vždycky byla snaha potom to aspoň uchovávat v těch sbírkách, už je to samozřejmostí snaha o dobrý uchování. Jakoby známky 150 let starý často vypadají jako nový. Jo? Musíme si uvědomit, že americký tiskarský průmysl, že byl na perfektní úrovni už v 19. století, takže ty známky, ty jejich ruční papíry a podobně byly jaksi pro ceniny, kladl se důraz na to, aby to bylo jaksi na úrovni, a není teda problém, se setkávat se známkami 150 let starými, které vypadají jako nové. Jo? To uchování v podmínkách 40-60% vlhkosti, zcela běžný jaksi podmínky, není snad v dnešní době jaksi problém naplnit. Nenapadá mě žádné další riziko, je to v trezorech, je to pojištěno bez jakýchkoliv problémů. Sám dělám desítky znaleckých posudků jako přílohy pojistných smluv pro uložené sbírky v tom trezoru, v té bance. Jo, pojišťovny, když se s tím předmětem pak něco stane, bez problémů plní všechny eventuální povodně a katastrofy, co se týkaly jaksi známek, sbírek, který já jsem doprovázel svým atestem, tak byly bez problémů zaplaceny. Samozřejmě je mizivý výskyt nějakých událostí, že by ty známky špatně končily, že by to pojištění vůbec bylo potřeba. Jo? Takže to jsou takové věci, které je potřeba lidem mimo filatelii vysvětlovat, že se těchto aspektů nemusí obávat. Tady bych si dovolil rychle prolítnout svět z hlediska investiční perspektivy, do čeho si myslím, že je racionální teď nalít peníze s nějakým krátkodobým efektem. Tak samozřejmě Rusko, zejména Sovětský svaz do roku 60 je na vzestupu, čím dál lepší, poštovně nepoužité známky překračují katalog, je to velmi perspektivní. Sever je určitým způsobem stabilizovaný, nahoru nepůjde. Řekněme Pobaltí, pouze období německých provizorií, okupací a podobně. Tato část Evropy nebude úplně perspektivní. Německo s určitou ustálenou střední třídou, která tradičně dosáhla při obchodování se známkama určitých vysokých cen, určité laťky, která se ovšem těžko bude zvedat. Ano, Německo bude spíše stát, i když teďka se přidalo, poslední dva roky je to, k jakémusi desetiletému světovému boomu v obchodování se známkami. Teď prodáte v Německu téměř cokoliv za vyšší cenu než dřív, ale není v tom jakýsi systém, nevidím tam nějaký jasný trend. Je to o tom, že teď globálně filatelie jede a teď na ten trh jde víc peněz, ale Německo jako samotné staroněmecké státy, takový ty komerční vydání z 30. let, nemá tu budoucnost. Jo? Velká Británie je taková ikona, ceny za posledních 10 let vzrostly o 100%. Solidní, kvalitní britské známky jsou dvakrát dražší než v roce 2008. Je to plno dat reálných, nejen katalogových a reálných aukčních výsledků. Kam to půjde dál, nevím. Myslím si, že to bude teďka stát, protože ten nástup byl velmi razantní. Francie se vylepšuje, skvělý jsou francouzské kolonie, poslední dobou poštovní historie, zejména francouzské balonové dopisy. Španělsko šlo dolů, Portugalsko můžeme zapomenout, Itálie, velký trh hnaný penězi ze šedé ekonomiky.
dobrý klasický italský známky prodáte za 100%, ale opravdu v super kvalitě, za 100% jejich velmi optimistického katalogu Sassone. Málo se to ví, Itálie bývá podceněná, je tam nesmírný množství peněz. Ten trh je trošku lokální, nejde tam Amerika, nejde tam Británie, ale italské věci umějí zobchodovat skvěle. Balkán je potřeba zapomenout jako celek. Česko a Slovensko, myslím si, že bude vždycky dostatek, možná i rostoucí počet co do budoucnosti bohatých českých slovenských sběratelů, kteří budou minimálně držet rekordní ceny prvního Československa například. Jo? Myslím si, že vzácné známky prvního Česka jsou ceny, které jsou nyní i pod fenoménem výstavy na rekordní úrovni, že tuto úroveň udrží, protože bude přibývat jakoby koupě schopný klienteli. Neměl bych strach velkého zhodnocení, jako třeba proběhlo 100% zhodnocení v Británii za posledních 10 let. Samozřejmě se nedočkáme. Jo? Maďarsko nic, Balkán jsem říkal nic. Zajímavý bude Turecko. Přes všechny problémy tam narůstá počet nebo síla středních vrstev a i pro Turkie typický určitý sebevědomí, takový ten ohled do té minulosti, jsou to velký patrioti, z celého světa se do Turecka stahuje poštovně historický materiál, jo? Známky a dopisy. Díky tomu začíná mimo Turecko ten materiál chybět, ta poptávka je zřejmá, ceny jdou nahoru. Celý arabský svět, k tomu se dostaneme na dalším obrázku, bude perspektivní. Právě když jsme u Blízkého východu a Střední Asie, zejména Irán, stará iránská provenience, takový ty lvíčci a ty jejich první panovníci, ty ceny dneska neznají katalog, došlo k nárůstu 50 a více procent za 2 roky. Je to vidět na trhu například švýcarském a americkém. Jo? Takže Irán bezvadný, i Irák taky velmi perspektivní, Saúdská Arábie spí, očekává se ovšem větší zájem bohatých arabských investorů nejen na půdě výtvarného umění, ale i ve filatelii. Teď jsem měl možnost v Monte Carlu na Monaku Filu 2017 o tom mluvit s několika lidma z amerických aukcí, například se Scottem Treplem z Siegel Galleries, z nejslavnější, nejvýznamnější aukční firmy, tak ten mi jasně říkal, že prostě arabský peníze a nový americký peníze, který půjdou na trh díky Trumpovým daňovým reformám, že způsobí veliký boom. Jde o to, že jaksi poptávka bohatých lidí ze zálivu směřuje do koloniálních známek, do klasické Ameriky, do evropských známek, ikon, který se nějak jako jmenují, ne přímo do vlastního materiálu. Ale myslím si, že celý ten region jako perspektivní je. Indie je jasná, vzhledem k nízkému počtu dosavadnímu sběratelů vůči počtu obyvatel. Čína prochází změnami, už nejde maoistický období tak dobře, jak jako dříve. Teď je akcent na období přechodu od císařství k republice, to znamená tak od roku 1900 do roku 1912, ano, a zejména občanská válka 47, 8, 9, různý ty severní Číny, severovýchodní Číny a podobně, před spojením do Čínské lidové republiky, velmi podhodnocený, vznikají nový práce dokládající, jak ty provizoria vycházející na různých těch stranách v té občanské válce, jak je to ve skutečnosti vzácný. Jsou tam známky, které stojí $100 v katalogu, ale prodávají se za $500. Ano? Takže Čína je trošku méně přehledná, šly ty barvotiskové série z kulturní revoluce, aršíky, anebo klasika, takový ty draky a podobně. To dosáhlo určitých jako cen, které nahoru nepůjdou, ale jak jsem říkal, přechod republika
císařství do republiky a občanská válka. Perfektní. Perfektní asi dneska na světě nejperspektivnější materiál, kde můžeme očekávat stovky procent růstu v nejbližších letech. Jihovýchodní Asie, bohatnoucí region, spojení peněz, koloniální tradice, japonský okupace, která v známkové tvorbě a v poštovní historii umožnila vznik mnoha rarit a mnoha strašně zajímavých kontextů. Takže cokoliv z jihovýchodní Asie, různý ty Bornea, Malajzie, lze to doporučit. Tak, ještě chvilinku k Americe. Kanada, kdysi dobrá, dneska je možno na ní zapomenout. Její klasiky je hodně, tradiční poptávka po ní zmizela. Amerika samotná, USA, to je něco jiného. Jejich klasika, zejména v perfektní kvalitě, jde velmi dobře na násobky katalogu v závislosti na jaksi stupni jejich kvality. Můžeme mluvit třeba o 1000% za katalog dosažených u určitých věcí, zejména poštovně nepoužitá Amerika, válka severu proti jihu, jaksi zhmotněná v poštovně historických artefaktech, zajímavý dopisy Ameriky a čistý známky nebudou mít hranice. To se dočkáme fantastického, podle mě, růstu. Mexiko bylo předražené, jde dolů, stejně tak jako celá Jižní Amerika. Po prodeji několika velkých sbírek Brazílie, pocházejících z Jižní Afriky a ze Švýcarska, prodalo se to na evropském trhu, došlo k jakýsi inflaci klasického kvalitního materiálu, zejména brazilského, argentinského, a ty ceny šly dolů. Jo? Uruguay se drží, je to zajímavá výjimka. Uruguay, ty jejich první dvě emise, ty slunce a tak dále, doporučuju kupovat. Jsou to takové klasické ikony tohoto americké filatelie, takže ty se jako udrží, ale brazilská klasika konec. Jo? Afrika těží ze své koloniální minulosti samozřejmě, takže francouzský kolonie, britský kolonie, v ostatní Africe jaksi tradičně dobré, hnané 150 let poptávkou prostě ze všech stran, rozhodující je samozřejmě britský trh, zejména o jejich speciality, kdy jsou různé chybotisky, převrácené středy, vynechané barvy, vynechané perforace, vynechané průsvitky, převrácené průsvitky, ty speciality koloniální provenience všeho druhu, z každé možné jaksi toho území vzniklo, řekněme, pro každou kolonii 100 takových katalogových podtypů vat a specialit. Vždy to vzniklo v jednom až dvou arších. Jo, mluvím o těch koloniích specialitách. 100 až 200 kusů toho je maximálně a stojí to jenom 2000 liber a je o to globální poptávka. 2 až 4 tisíce liber je dneska maximum toho, co ten trh požaduje za zmiňované podtypy, speciality, obrácené průsvitky, středy a tak dále u koloniálních prostě vydání starých. To je hrozně málo. Tam je obrovský prostor, co ty speciality mají před sebou. Všude se o tom píše, prostě bude to tak. Jo? Pokud jde o zdroj vlastního kapitálu, tak snad jedině Jižní Afrika, kde jsou staré peníze, kde prostě vznikají tradiční, velkolepý, dynastický sbírky, je to určitý centrum, jedno z center světového filatelistického investičního trhu. To má za následek, že nejen koloniální období, ale i ty novější 30. léta a jejich poštovní historie a letecký dopisy a tak dále jsou v růstu. Ještě bych si dovolil zmínit Egypt, kde po skončení vlády muslimského bratrstva a jakési sekularizace se zase po poklesu filatelie rozjela a bohatí lidé v Egyptě mimo jiné alternativně kupují arabský svět,
egyptské dopisy, jsou to velcí patrioti, egyptský materiál, takže jsme zase u toho, že zaznamenáváme 100% nárůst Egypta na světovém trhu, zejména ve Švýcarsku, za dva roky. Za dva roky, jo? Jaká destinace tohle dosáhne? To udělal Írán, to umí Egypt, jsou to takový pozitivní směry, že ani by to člověk třeba neřekl. Tak, samozřejmě Austrálie, mnoho peněz, bohatá země, koloniální tradice, velká poptávka po vlastních australských raritách po roce 1912. To znamená nejen rozdrobená koloniální Austrálie, ale speciality a vzácnosti klokanů a těch emisí s králem Jiří V. Jo? Ty 20. 30. leta jsou tam vzácnosti, který australský trh umí ocenit na násobky Stanleyho Gibbonse. Násobky. A Oceánie samozřejmě je v koloniálním balíku. Ty státečky vždy někomu patřily, takže patří do toho nejlepšího na tom trhu filatelistickém. Tak, obecně několik směrů, kterým je možno se vydat, aby ta investice měla smysl. Zejména americké rarity, anebo aspoň poštovně nepoužité známky v perfektní kvalitě, investor grade. Ukážeme si potom, co to znamená. Je to jeden investiční takový směr. To portfolio vždycky je poskládat nutno alespoň z pěti takových směrů. Jo? Známky rozvíjících se trhů, tím myslím určitou tu Čínu a samozřejmě Indii, jo? Kolonie speciality teda koloniální britské a zajímavá věc, vysoké koloniální nominály, různé ty $500, 1000 rupie, 100 libry, to jde fantasticky nahoru, máme třeba 400%, nejen katalogově, ale na trhu, 400% za posledních 10 let. Jo? U Ugandy, Strike Settlements, u Ceylonů, vysoké koloniální nominály obecně. Tady je příklad, převrácený přetisk, jak jsem hovořil o těch britských koloniálních specialitách. Jo? Bývají velmi jako explicitní, je to každému jasný, srozumitelný, převrácený přetisk, prostě každý si toho hnedka všiml, hned se to opravilo, vyšel jeden arch a konec. Tato krásná známka, kterou jistě chce, leckdo po celém světě existuje v 50 kusech a stojí dosud jenom 2000 liber. Každému je jasné, že má určitou budoucnost před sebou. Jo? Těchto typů koloniálních specialit jsou tisíce, dá se sbírat jenom tohle. Tak, když už jsme zmiňovali kategorii jedniček, které, jak si zase zejména ve nepoužitém stavu, chce prakticky každý ze své země, kdo sbírá trošku známky, chce prostě jedničku nebo ze země, která je mu nějakým způsobem blízká, prostě první známka, poštovně nepoužitá, vždycky najde kupce. Některé jsou velmi vzácné, ruská jednička čistá, takřka neexistuje, má 10 000 euro v katalogu, běžně se prodává přes 20 000 euro přímo v reálných penězích. Viděl jsem ji za $25 000. Totéž tato velmi podceněná Jižní Austrálie. Katalog 10 000 liber, chodí 20-25 000 liber. Jo? Jedničky bývají často podceněné, katalogy něco přeceňují, něco podceňují. Když se sestaví portfolio z jedniček, krásně to vypadá a některé jsou takové jakoby substance, které vytváří takový jakoby jako klidové jádro, které se moc nehýbe, ale je potřeba ty známky mít, protože mají přívlastek, jako například bazilejská holubička. Ta stojí kolem 5 000 franků už mnoho let, ale je oblíbená, vždy v dobré kvalitě se vždycky prodá. Řekněme ovšem, že jich je poměrně dost a těch portfolií je taky dost, takže jaksi růstovou tendenci moc nemá, ale je to taková povinnost, prostě mít krásnou švýcarskou známku, stejně jako je povinnost mít čistou Penny Black, první známku světa, a plus to doskládat takovými jako štikami, který
se na trhu vůbec nevyskytují v nepoužitém stavu, to portfolio potom jede tržně. Navíc je to velmi takový efektní a prestižní, to se asi shodneme. Podceněná známka je například americká jednička, taky bez lepu má 2400 dolarů. Když má opravdu hezké okraje, není problém 100% katalogu. Jo? Tak, další trendy, kromě těch pěti hlavních naznačených, jako byly ty jedničky a speciality, tady je to trošku konkrétní. Znovu o tom, že ty koloniální speciality mají malý cenzus, jsou dosud levné. A třeba všechny Mauritius Postpaid, úplně všechny, existují na světě sbírky investorské sestavy. Znám jednu v Londýně, jednu v Moskvě, jednu z Johannesburgu. Jsou sestaveny pouze z Mauritius Postpaid. Stojí miliony dolarů, 4, 5, 10 milionů dolarů a jsou tam jenom modré a červené Mauricie od roku 1948 a na dopisech dvojpásky, čistý, razítkovaný bloky z dobrých sbírek, ze špatných sbírek, jenom to. Zkusme tisky kolonii a chybotisky celý svět, jak jsme mluvili o specialitách převrácený středy, přetisky a podobně u kolonii, dá se to vztáhnout třeba i na Jižní Ameriku. Tak, opět SSSR, to jsme říkali, a teďka k té Číně. Nejen ty období, co jsem vyjmenoval, přechod do republiky, občanská válka, ale zdá se podle různých tržních dat, že jakákoliv Čína, která je dosud levná, co má v katalogu do 50 dolarů, to prostě za něco kupte a počkejte. Jo? Tento segment podle různých tržních dat roste za posledních 10 let v Číně nejvíc. Ty levné známky, je to vošklivý, zdá se, že to má každý, ale prostě stojí to čím dál tím víc a je to hrozně nenápadný, snadno se to kupuje. Tak, o japonských okupacích jsem mluvil. Japonsko samotný, to jsem zapomněl u těch map, ovšem, jak si jako spí, jejich známková tvorba poštovní historie pro japonský sběratele a vlastně ani pro nikoho moc ve světě zajímavá není. To je zajímavý. Prostě to ostrovní Japonsko je tržně neperspektivní, japonský okupace všude po světě jsou velmi dobrý. Tak, staroindické státy, Perzie, britská okupace Bagdádu, prosím, z roku 1917, takový dvě série, nezná to katalog, stojí to 200-300%. Kanál Egypt jsme zmiňovali a americký, jaksi zámořský území, takže Havaj a průplavový pásmo. Američani vytváří specializované sbírky jenom z Canal Zone, jsou specializované aukce. Celý aukce, celý zvláštní katalog jenom na těch pár známek a těch přetisků a specialit na Canal Zone. To znamená, lze to doporučit. Je tady jakási stabilní poptávka. Ano? A aby jsme nezavřeli úplně na tu Evropu, tak z Rakouska, které obecně, klasické Rakousko obecně zažívá tříletý růst dohromady o 30% vejš jsme v klasickém Rakousku než před třemi lety, zejména klasika a Mercury, které na rozdíl od všech ostatních rakouských známek jsou likvidní a poptávaný na celém světě. Dobrýho Mercura prodáte na Novém Zélandu, prodáte ho v Izraeli, v Americe a tak dále. Samotný Rakousko ale taky jde, protože teďka jde všechno. A je tady důležitá okolnost v tom smyslu, že čím menší je ten trh domácí, tím, řekněme, kratší dobu trvají ty jeho konjunktury. Rakušani sami říkají, že ten růst, který je teďka tříletý, bude maximálně pětiletý, že pak se to může zastavit, může to jít i dolů. Americký trh je obrovský, tam všechny ty trendy mají obrovskou setrvačnost a působí jako takové těžiště, jako vtahují víc a víc lidí. Tuhle schopnost mají malý trhy, jako je rakouský, nemají. Takže dáváme jim maximálně 5 let. Lze říct, že tuto schopnost nemá ani český trh. Jo? Opatrně, jak jsem říkal, bohatí sběratelé, ne tak investoři, nejbohatší český investoři český známky nezbírají, to je důležitá věc, neinvestují do nich. Ale bohatých českých patriotů a slovenských patriotů s zaměřením na Československo bude určitě dost, aby se ty ceny udržely. Směrem ven ovšem nikoho neinspirujeme, a jakýsi růst bude mít
krátkou, stejně jako tu rakouskou míru, 5 let, pak se ten trend může zastavit. Francouzský banový dopisy, o tom jsem mluvil, tam vyšly nový katalogy, objevily se nový poštovně historický jako pracovní skupiny ve Francii, všichni bádají, jsou nový informace na trhu, každá nová informace přitahuje novou poptávku, takže teďka francouzský banový dopisy stojí zase o 100% víc než třeba před 5 lety. Je to zajímavý. Italský okupace, druhá světová válka, takový ty Korfu a Afrika, jo, vznikly tam různá provizoria, která jsou velmi vzácná, italský trh to veme. No. A samozřejmě místo toho dlouhého mluvení stačilo by možná říct obecně ze země s předpokladem vzestupu střední třídy. To znamená Indie, Malajzie, tady ta oblast, prakticky cokoliv, jakoukoliv sbírku, kde člověk uvidí, když ji koupí teď na 10 let, uloží, je tam zisk. Je tam zisk. Tak, zde pár zásad. Smysluplný portfolia, podle mě, začínají na 5 milionech korun, aby se dosáhlo nějaký diverzity a aby tam bylo pár rarit a podobně, aby jsme obsáhli všech těch 5 hlavních jaksi směrů, kterýma se máme ubírat. Jo? Tady, jak jsou vyjmenovány známky, které se nějak jmenují, vysoké koloniální nominály a tak dále. Takže, aby jsme měli něco smysluplného, potřebujeme 5 milionů. S trpělivostí 5 let, to je takový ten minimální jaksi časový úsek, kdy se ten trend odehrává. Jo? Důležitá věc, položky s mezinárodní poptávkou. Zase je to proti těm lokálním trhům. Porád je lepší koupit si tady Ameriku, protože víme, že prostě Amerika je globálně likvidní, než si koupit Maďarsko třeba. Jo? Kde prostě já sám mám pár velmi vlivných, bohatých přátel, ale prostě ten trh je tam, který udrží určitým způsobem ty ceny, ale ten trh je tam pro ten zbytek světa nezajímavý a budou si to tam přehazovat mezi sebou bez růstu těch cen. Jo? Takže položky s mezinárodní poptávkou, když koupím nyní kdekoliv, cokoliv, musím se ptát, prodám to taky kdekoliv, když to dám do Hongkongu do aukce, prodám to, když to dám do New Yorku do aukce, taky to musím prodat. Tohle kritérium tam prostě musí být, jo? Takže atesty, jasně, cenová vlastnická tradicí, příběh, čím zajímavější kontext, tím prostě větší snaha budoucích vlastníků se k tomu příběhu jako přidat, navázat na to, zaplatit za to, že můžete být součástí nějakého příběhu, který vás jako přesahuje. To všechno ke známkám patří, například ke zlatu to nepatří, protože nějaká zlatá cihla se nedá ani sbírat, ani nemá žádný příběh. Že jo? Takže prostě to jsou cenotvorní faktory, nebo spíš faktory, které přitahují poptávku. Závislost kvality a ceny, to se ještě podíváme, je to podobné jako u diamantů. Tak fáze růstu, to jsem říkal, 10letý růst v Británii, 5letý růst v Rakousku například, je potřeba do toho trendu vstoupit a zase z něho vystoupit. Ten exit se musí prostě udělat včas. Ano? Tady vám ukážu nový trend přicházející z Ameriky. No nový, no, 10 let starý trend k nám ještě nedorazil. Takže agentury, jako je Professional Stamps Expert, dělají atesty s vyčíslením stupně kvality. Ano? Připomíná ta tabulka, tu Rapaportovou tabulku diamantů se zohledněním kvality barvy a kvality čistoty. Zde například u amerických známek se usiluje o to vytvářet datové tabulky s koeficienty, který prostě potom umožňují stanovení, že se to tím různě násobí a tak dále, ten katalog se násobí těma číslama a tak se pokoušejí prostě z té katalogové ceny vyjít a odstupňovat cenu té známky podle kvality, konkrétně v kombinacích centrování, zoubkování nebo okrajů v případě nezoubkovaných známek a v kombinaci s teda kvalitativními vlastními
vlastnostmi. Jo? Efekt je takový, že vznikají atesty, že je hezká známka s graduačním jaksi koeficientem, zde 85, ta známka, která má grade 85, se prodává asi za 500% katalogu potom. Jo? Můžeme si ukázat konkrétní příklad. Běžná známka, kterou každý máme doma, ovšem s americkým atestem, kde byla na jaksi 98 stupních ze 100 toho graduačního systému. S tímto atestem 35-dolarová známka v katalogu se prodala, tady je aukce, konkrétní výsledek, los a tak, za 1350 dolarů plus poplatky. Jo? Tohle umí americké známky, když mají skutečně dobrou kvalitu. V Evropě se toto ještě neprosazuje, ale brzy tomu tak bude. Těch graduačních atestů, který doprovází americké známky na americkém trhu, je čím dál tím víc. A už jsou celý americký aukce dneska, kde jsou jenom ty známky s těma graduačníma atestama. Jo, že už se s ostatníma vůbec neobchoduje. Na to taky pozor, to může mít i spoustu jako nevýhod, tohle, ano. Ale kdo má štěstí a má super krásné známky, dosáhne těchto atestů, vidíme, jsme na nějakém 40-násobku katalogu, máme 4000% katalogu. Jo? Tak, dále se experimentuje právě v zájmu jako o uchopení té kvality a vlastně definování každé známky podle jejich kvalitativních a dalších jako znaků s takovými cenotvornými, oindexovanými jaksi pojmy, jo? Že se v těchto pěti kategoriích, kdy se každá podle své úrovně ohodnocuje různými koeficienty od 0,1 do 5 celých, tady to je jaksi téma na celou další přednášku, ale skutečně američtí experti s podobnými jaksi pojmy pracují, že se potom uvažuje o tom, že na tu známku v tomto okamžiku má největší dopad poptávka, jo, a očekávání, jak se ta známka bude chovat v budoucnosti na trhu. To jsou úplně jako filozofické novinky, které prostě 150 filatelie jako nepoznalo. Nicméně, která známka se ocení, na kterou se pohlédne a v nějakém atestu se to napíše, že je tam kladný očekávání jejího tržního vývoje a někam se to napíše, tak ta známka okamžitě přitáhne tu poptávku. Je to, vypadá to jako hraní se slovíčky, ale má to obrovský tržní efekty. Ano, potom provenance, prostě jestliže ta známka patřila někomu slavnému, nebo jestliže má aspoň nějaký příběh, nějaký kontext ohledně svého vzniku, už to znamená přiřazení nějakého koeficientu, samozřejmě jaksi pod jedničku jsou tady známky poškozené, nudné, s negativním očekáváním. A dá se dokonce každá položka na trhu v takovémto jako kódu, který vychází z počátečních písmen těch pojmů v té tabulce předtím, jakoby jednoznačně definovat. Jo? Takže tadyhle máme indická, nevydaná, výborná známka, je jich asi 50, jo? Je pěkná, jo, a má péčko na konci pozitivní expectation prostě na trhu. Tato známka s touto kvalifikací, nebo když to objasníte tomu investorovi, že to je v těchto pojmech popsaná známka, tak prostě přijde nabídka 100% katalogu a víc. Zatímco Dolphus, něco příšerného prostě, jo, D jako dal, nudná známka s negativním, tady to nemám ze svý hlavy, jo, s negativním expectation, to je prostě konsenzus určitý skupiny, která na ty známky takhle pohlíží. Jo? Tak, tadyhle máme výborný dopis, který pochází ze slavné sbírky, to znamená, je tam Včko jako VIP kontext,
jo, péčko jako, jako pozitivní očekávání, protože je to krásný klasický dopis do Ameriky a tak dále. Takže to jenom o takových jako trendech, jako vidíte, že ta branže jako nespí, že jsou prostě nový typy atestů, vymýšlejí se nový možnosti, jak informovat nefilatelistickou veřejnost o tom, co ty známky jsou, co znamenají jejich vlastnosti a tak dále. Ta branže jakoby je plná energie. Tak, ještě jednou, komerce ne, prosím vás pěkně, tady ta známka stojí dneska 250 liber na aukci v Londýně. V 70. letech stála 1500 liber. Starých, dobrých, 75. rok, 1500 liber. Je to odstrašující případ toho, jak všichni patrioti si museli koupit jako 10 000 těchto známek, nikdo to nechce a nikdo už dneska neví, proč se to kupovalo a prostě ten trh to nemilosrdně odsoudil. Tato známka stojí, tato taky stojí, tadyhle stála 20 tisíc v roce 90, dneska stojí 7. Ano, takových případů komerce 20. 30. let, celý svět, varujících případů je hodně. Zde k těm budoucím dolarům vidíme vysoký nominál, výborná investiční položka, která roste katalogově z 850 liber 2006 na 2016 na 4050 v roce 2016. Zde máme pětinásobek, máme tady 400% nárůst za 10 let, jo? Bezvadná investiční položka. A teďka se podařila koupit za 40 tisíc v roce 2013, ve třetím měsíci 2017 se prodala za 2,5 tisíce dolarů, jo, prostě se zohlednil se nějak ten růst, který tam byl, 2,5 tisíce dolarů, dobrý, vydělalo se 500 dolarů a ještě prostě se podařilo se trefit do kurzu dolarů, který byl v tu dobu nějakých 25 korun nebo 40 korun, jo. Takže došlo k nějakýsi synergii, katalogová a tržní hodnota nahoru, podpořená růstem kurzu. Tak, kdybychom ji prodávali teď, tak máme samozřejmě 50 tisíc jenom. Jo? Máme ten zisk o polovinu menší. Celkově vzato posilující koruna vám ty zisky může spolehlivě vymazat. Takže pozor na to. Pracuje se s cenovými grafy na základě katalogů, na základě aukčních výsledků, cenový grafy pro jaksi první informaci zájemce o investici, je toto dobrý poskytnout, co na tu známku v posledních 10 let katalog, co na tu známku v posledních 10 let trh a potom samozřejmě doporučit. Jo? Vidíme, že britský čistý jedničky jsou na konci trendu, to jsou tadyhle ty dvě křivky, to je podle desek Penny Black v různých deskách, krásný růst a teďka stagnace. Jo? Je dobrý se zaměřit spíš na určitý koloniální speciality nebo z těch vyjmenovaných pěti investičních směrů, některé položky, které se tak jako posledních 10 let tak jako plácají tadyhle předně nebo s nějakým malým růstem a v posledním období teprve začínají růst. Tadyhle to, myslím, že to je právě za poslední 3 roky nahoru vyrazivší tady ta 100 libra. Ano? Takže třeba 8 let nic, 2 roky, počátek nějakého trendu, vstoupit do toho a počítat s tím, že za 10 let se to bude prodávat, že prostě ten trend může být na tom britském trhu 10letý, jako se to týká tady těch ikon jejich, takže prostě máme 10 let a určitý jako klidný období, kdy jako to poroste. Dá se to na tisících příkladech dokázat, že tomu tak je. Každá britská známka u každého poradce investičního londýnského má svůj graf, má svoje tržní nějaký okolnosti, které se snadno jako ukazují a prostě klient se pak jako může rozhodnout, no tady to vypadá dobře, tady to samozřejmě už je přehrátý, no aspoň ty tržní data, že jak si je energie je vytvářet, jo? Když si uděláme ne katalogovou, ale už tržní cenu, například Merkurů, vidíme, a to jsou reální aukční výsledky, průměrný, trošku lepší růžový Merkur skutečně stojí dneska o 100% více než před 5 lety. Ano, totéž Merkur rumělkový.
Žádná jiná rakouská známka takovýhle výkon nemá. To Mercurové portfolio pak může takhle vypadat, ale řekněme, že nedoporučuju samozřejmě pustit se tím jedním směrem, musí tam být aspoň těch 5 trendů. Jo? Takže když nemáme portfolio složené pouze z Mauriciu Postpaid, tak radši usilovat o tu diverzitu. To může vypadat třeba takhle, že vstoupíme do nějakého trendu, pěkný postpaid, nevydaná, to znamená specialita britských kolonií a velmi vzácná známka Provisorium, dlouho podceněné Provisorium Mombasa, takzvaná jaksi dneska už velmi, velmi populární a poptávaná známka, kdysi velmi podceněná, než se zjistilo, že jsou 4 kusy na světě. Ano? Takže sledovat informace, koukat na ty grafy a následovat určitý ty doporučený trendy. Pak se dočkáme těchto byť katalogových, ale nárůstů. Ten Gibbons jakoby nevaří z vody a nebere ty výsledky svoje katalogové záznamy ze vzduchu. Skutečně usilují aspoň do určitý míry jaksi o reflexi těch aukčních cen. Takže ten růst tam je. Tak, výnosný portfolio. Tady to je fiktivní portfolio, není od reálného klienta, jenom následuje určitý ty trendy vyjmenovaný předtím. Takže slavná dvojpáska Mauriciu, slavná proto, že to patřilo hraběti Ferrarimu. Takže máme tady známku s kontextem. Pak tady máme solidní Cotton Reel British Guiana, 20 000 librovou takovou fundament prostě toho portfolia, drahá klasická známka. Máme tady povinný vysoký koloniální nominál, čistou Ameriku, specialitu britskou, koloniální, to je nevydaná, bez přetisku, jako nevydaný strange settlements 32, něco z Evropy a trendová italská známka, jak jsem mluvil o těch italských obsazených územích v Africe. Jo? Tak, tady to, prosím pěkně, portfolio je pořízeno za 470 000 v roce 2012. Pořízeno, zaplaceno. Jo? Předpokládaná cena dnes, a jsem přesvědčen na nejvíc, že taková cena je skoro dvojnásobná. Stačí následovat ty trendy, který ten trh jako vypozoroval, že jsou atraktivní. Tady jsou sloupcový grafy toho předchozího portfolia. Myslím si, že jasně, ta 75 specimen, největší, ten vysoký nominál, zaznamenal nejvyšší růst. Ano? Máme tady za 5 let o čistých nějakých 150%. Tak, pojďme. Tady to už je reálný portfolio. To je skutečně zaplacený a prodaný. Ano? To se realizovalo. To dnes je tam před půl rokem. To okno vzniklo před půl rokem. Tak, toto je poskládané podle těch zmíněných zásad. Zde je katalogově jedna z nejdražších evropských známek, toskánská Třílira, takzvaná známka s přívlastkem, že už se tak jako jmenuje, tohle velmi oblíbená. Měla by být v každý sbírce, která o něco usiluje. Má 300 000 euro v katalogu. V téhle kvalitě samozřejmě stojí zlomek té ceny. Zde je ten objev z Mombasy, vzácná klasická známka britských kolonií. Povinný Mauritius, povinná čistá Penny Black, trendový kanál zóna, ještě s obráceným středem. Tady ten Gibraltar je ex Ferrari, takže zase prostě následujeme ten trend VIP kontextů. Trendová známka, špičková známka, staré Perzie, jo? Havaj, koloniální specialita, trend okupace Bagdádu 1917, jak jsem o tom mluvil, dosahují 300% katalogu a nic moc, ale prostě podstatný, čistý dřevoryt s velkým katalogem, taková jako báze, to a to vytváří takovou katalogovou bázi velkou toho portfolia, je to obklopeno těmito trendy, funguje to. Tady jsou dosažené výsledky. Výkon tohoto portfolia 30% za 4 roky. To docela jde. Jo? A tohle je reálný ekonomický výsledek.
A jsou grafy k tomu. Tak, co přidat do portfolia v roce 2018? Myslím si, že můžeme ještě 2 roky v klidu kupovat Rakousko s tím, že za 2 roky tato známka a podobné budou lepší. Kanál, zóna, vidíte zde s chybotiskem, specialita, není co dodat. Prostě ty, jak si takzvaný trendový směry, Perzie, okupace Bagdádu, kanálový území, je potřeba, protože tam poptávka vždy převyšuje nabídku. Tady jakýsi ústupek trošičku té komerci, to jsou 20. leta, myslím. Je to ta dobrá černá malcká. Poslední dobou se přišlo na to, že jich bylo vydáno 1500 těch známek a prakticky všechny byly poštovně upotřebeny. Přišlo se, je to informace stará několik měsíců na základě rešerší a takhle, že čistých těchto malckých je maximálně 100. Podceňovalo se to, myslelo si, že je hezká známka, 10 čilinků, každý si ji koupil, na památku si ji nechal. Ne, vypotřebovali se. To znamená, tržní cena před rokem byla 2000 liber. Tržní cena, teď už ji za 4000 nekoupíte. Ano, stačí jedna informace na ten trh a okamžitě se to projeví. Takže, když ji seženeme, bude asi čím dál lepší. Jo? Australský vzácný známky, hnaný australskou poptávkou, je dobrý to mít. Dovoluju si prostě tam uvést australskou, nebo jsem mohl vybrat nějakou lepší, jihoafrickou známku. No a potom, nový trend, jako máme. Okupaci Bagdádu, jako máme kanál zónu, jako máme Havaj, tak prostě nový trend, ne jak japonské okupace, ale americká okupace japonská, tady to je Ryukyu z roku 1945, provizorní vydání. Zase se ukazuje, že jsou velmi vzácný. Americký trh to začal brát čím dál tím víc. Je to americká provenience vlastně, takže prostě věc, která se na našem trhu vůbec neobjevila, nevím, patří teďka k aktuálním světovým trendům. No a prakticky nedostupné koloniální speciality, britská okupace německé východní Afriky, provizorium, takzvaný Mafia Iceland, je to prostě velmi, velmi vzácná věc, na kterou se v rámci africké filatelie koloniální jako zapomíná, když se objeví na trhu, protože je koncentrovaná v několika sbírkách na světě, když se objeví na trhu, je to velmi, velmi vzácný, protože jsou jinak v pevných rukách. Zase se setkáváme s tím 200-300% Gibbonse. Jo? A to ten Gibbons nepřizná, to příští rok tam bude zase ta samá cena. To oni, když prostě ty redakce jak si těch katalogů, to všichni známe, když je něco vzácný, mají tendenci to podceňovat a naopak. Jo? Tak a obecný výhledy, o tom jsem už mluvil, více volných peněz v USA, poptávka vyšší prostě od Arabů a teďka zajímavý taky pozorování různých jako investičních poradců a analytiků a glosátorů, jako jsem třeba já, že se ukazuje, že od Anglie po Peking a tak dále, jak si je poptávka menších jaksi investorů z řad filatelistů, kteří si čím dál tím více uvědomují ten investiční aspekt toho sbírání. Ten romantismus jako ustupuje a pragmatismus nastupuje. A to small caps je to jako lidi s malým kapitálem. Jo? Dnes už se pro tuto klientelu vytváří portfolia začínající 500 librami, končící 50 000 librami. Já si myslím, že by se mělo začínat na 5 milionech korunách. Ale chci říct, že ve světě je takový trend, že už opravdu i ty malí jako půjdou s volnýma penězma, ne do zlata a tak, ale do filatelie. A to je zase jako výstup z nějakého rozhovoru s několika lidma v tom Monaku, co jsem měl tu čest jakoby mít, tak jsem si to dovolil tady uvést, protože z toho se teď vychází. No a pár bonusů a jdeme na ten Mauritius. Dovolil jsem si tadyhle ukázku typického specializovaného tvůrce dat. Každý má svůj region, pan Robert Lehman, který publikuje ve Forbesu, se zabývá Čínou posledních 30 let a právě dokládá na 5 až 10 letých jaksi výnosech
procentuálních, investiční efekt těch známek $50 v katalogu, $100 v katalogu, těch dosud levných čínských známek. Tady vidíme, že prostě poměrně běžná známka, když si ji najdete ve Skotu 274, to je nějaká koncovka prostě toho jednoho jejich panovníka, tak ta s pěkným pravým razítkem udělá 2600% za 10 let. 26 násobek za 10 let. Jo? Vychází z katalogových cen, ale ten Skot je taky velmi korektní, odráží to i ty reální výsledky tržní. Takže to jenom tak, jak jakoby, když se člověk chce seznámit s nějakým trendem, že narazí v pramenech na změť čísílek a prostě vyčítají se z toho potom ty pozitivní informace. Tady ještě, že celou dobu jakoby, tady nešířím jenom nějaké své vlastní pozorování. Máme tady od Herrickstamp, to je výborná americká firma, jako přímý obchodník, který, myslím, nedělá aukce. Mají tam několik publicistů a analytiků trhu a vidíme tady ty priority podle amerického jako pohledu. Takže zase ta britský Commonwealth, francouzský kolonie, čistá Amerika. Jo? Ten názor je všudy přítomný. No, co vůbec nejde, evropské věci, východní Německo, Skandinávie, zase jak jsme si ukazovali na té mapě, jakoby tady jsou neperspektivní položky, zde odstupňovaný podle priorit, co jako jde. Naše východní Evropa, samozřejmě mluvíme tady třeba o druhé republice, tak ta je na konci taky nějakého toho soupisu. No, překvapuje mě, že Rusko není někde vejš tady podle téhle rešerše, ale dobrý, ty priority jsou jasný. No a teďka, když se podíváme na ty naše známky, tak jak jsem říkal, myslím si, že rarity tohohle typu svoji cenu minimálně udrží. Jo? Upřímně řečeno, 4, co jí tady pan Burda bude dražit za týden s vylávačkou 4 miliony, mně se zdá levná. Ano? Myslím si, že tadyhle nějaký potenciál býti může. Tady to jsme prodali za milion. Zase je to cena směšná. Kolik jich je unikát, to je prostě pro kohokoliv bohatší patriot český, chcete mít unikát, prostě slavnej, s tradicí, 80 let na trhu, prostě každý ten milion zase dá. Jestli dá za 3 miliony někdo 2 miliony, za 3 roky někdo 2 miliony, to je samozřejmě otázka. Ale o tu dosaženou úroveň bych neměl jakoby strach. Autentická česká vzácnost, která je jako taková respektovaná i v zahraničí, je tady ten chybotis z 27. roku 50/50. Já to považuji za nejlepší českou známku a myslím si, že to lze jaksi tu raritnost a tak dále a tu cenovou jaksi úroveň opodstatnit v nějaký argumentaci i jako v zahraničí. Tady ty známky je fakt perspektivní. No a taková jakoby kuriozitka, v posledním Skotu má tato známka, jo, tadyhle ta stažená Los Angeles, má $7,500 ve Skotu. Američani pracují asi s nějakou chybnou informací, že píšou tam, že jich je 18 kusů nebo takhle. Nicméně, jednou je v katalogu $7,500, ta známka se dá prodat za $2000 dneska. Jo? Málo se to ví, tak vám to tady jako říkám. U nás je podhodnocená. Já sám jsem měl 4 nedávno, prodal jsem je po 30 000 a divil jsem se, že to tak jako jde. A tak jsem se dozvěděl tu informaci, že vyšel Scott a tam má 7500. Ale je to tím, že prostě to má ten americký touch, jako, že je tam ten americký kontext, je to olympiáda, která se ze všech námětových oborů sbírá nejvíce a Američani prostě si to jako vezmou za své, jak se to prostě ocitne v povědomí amerického trhu, už o to není potřeba mít strach. Takže je to jako zajímavý. Pokud ji máte koupenou někde za 10 000 nebo 12 000, tak je to bezvadný. Jo? Tak, nejdražší, nejslavnější falecické objekty, zde jenom pro připomenutí, nejdražší známka, skoro $10 milionů, prodaná britská Guyana, takzvaná Magenta, One Cent Magenta, prodaná v roce 2014 u Sotheby. Koupil jí s velkými tajnostmi Stuart Weitzman, slavný módní návrhář, miliardář a mecenáš americký.
Myslím, že ale nebude vystavená na Praga. Nakonec nebude. Byla v Monaku, na Praga nebude. Nejdražší dopis na světě. Teď se jedná o ceně za tento Bordeaux cover s oběma Maurici, s modrým a červeným. Jedná se o ceně mezi 8 a 10 miliony eur. Jo? Je v německých rukách. Tak. Velmi zajímavá položka, prodaná za 5 milionů franků v roce 1993 a patřila hraběti Ferrarimu, je to nejdražší dopis na světě. Máme takový jako rekordy 10 milionů dolarů, 8 milionů euro. Tím filatelistická branže přeci jenom pořád ještě převyšuje numizmatiku. Jo? I globálně. Američani si umí zobchodovat mezi sebou nějaký ty nikláky z 20. let, jeden kus na světě za napřímo údajně za 6 milionů dolarů. Relevantní jsou ty jejich první zlaťáky a první dolary. Z konce 18. století ty chodí milion až dva, ale filatelie má jednak větší trh, samozřejmě těch 10 až 15 miliard dolarů, to numizmatika nemá ani náhodou, ale máme i ty cenové rekordy sběratelský. Tak, další zajímavosti. 5 milionů dolarů v roce 2016, Stirbrook Inverted Jenny, prodán u Siegel Galleries. Spojené meziarší dvou různých hodnot brazilských prvních, ano. 2,5 milionů dolarů. Slavný ex-Ferrari, švédský, žlutý chybotisk, místo zelený známky, žlutá známka, jeden kus na světě, 3 miliony dolarů. Dozen cover, krásná a unikátní, tady ten dopis byl teďka také v tom Monaku, bylo možno ho obdivovat. Krásná smíšená frankatura, havajsko-americká, 2 miliony dolarů. A zde další americký super dopis, nejdražší dopis pouze s americkou frankaturou, 2 miliony, mýtická deska 77, od té britské emise, myslím, že je to 1858, takže deska 77 existuje v pěti kusech, toto bylo prodáno loni u Gibbonse za 900 tisíc liber. První havajská, milion dolarů, protisměrný, zase ex-Ferrari, pásek, dvojpáska, Barquitos, Buenos Aires, první vydání, jako taková dřevotisková pro provizoria, a zde vidíme protisměrný pár. Jo? Jak vidíte, od počátku, že už to měl Ferrari, před ním to měl Rothschild, od počátku jeho americké provenience prostě byly jako hledané, jo? V klasické filatelii, to má svoje místo. Tak, a teďka k té naší akvizici českého patriota, investora, v českých rukou jsou tyto dvě věci. Je to nejkrásnější modrý Mauritius mimo britskou královskou sbírku. Ano. Jeden ze dvou kusů, který jsou aktuálně obchodovatelný, v Německu je ještě jeden. A s tím, že předminulý majitel jej koupil v roce 72 za 40 tisíc liber, na výstavě Belgica 72. Byl to pan Lord Humphrey Cripps, jeden z nejbohatších britských šlechticů. Po jeho smrti v roce 2011 se prodala za milion liber. Tady vidíte to navýšení, když ty libry už jsou už něco jiného než v roce 72. No a potom došlo k jednání, když se z české strany projevila jaksi poptávka. Zjistilo se, že stávající majitel, který to v Londýně koupil v roce 2011, má důvody jaksi k prodeji té známky, tak se začalo jednat o ceně přes zprostředkovatelské struktury, kde jsem měl jako na naší straně tu čest vystupovat, a s určitými lidmi kolem toho majitele, tak se sformulovala cena o 100% vyšší v době, když byla libra skoro 40 korun, 2 miliony liber, 3,5 milionů dolarů. Ještě nějaký provize, přepočty, tohleto. No, podařilo se dojednat jenom velmi, velmi malý
malý takový, jakoby, takovou malou slevu z té představy, protože ta informace jako nebyla exkluzivní, že jaksi je ta známka k mání po letech, a protože prostě to je druhá známka, jenom jedna ze dvou, které jsou potenciálně na trhu, vzhledem k tomu, že v Americe, bohatý americký trh, nemají tam ani jeden Mauritius Post Office, ani jeden modrý, ani jeden červený, natož na dopise tohle, tak prostě se za námi začala formovat taková jako další poptávka. Tak se teda náš investor rozhodl, že na tu strašnou cenu o 100% překračující tu dosaženou aukční cenu v roce 2011 jako přistoupí. K tomu se přibral ještě červený Mauritius, který je jako v horším stavu, který tady ani neukazuju. No a dohromady to stálo přes 85 milionů, jako dohromady ta akvizice. Takže byl to měsíc stresujícího jednání a změn a prostě opravdu vyčerpávající maraton, taky jak tu věc jako provést technicky, jak tu známku někam předat, jak někam převést peníze. Teď do dneška se ty náš český investor ani původní majitel se nikdy neviděli, nikdy vůbec se neznají, ani nevědí jeden o druhém, kdo jsou. Takže někam takhle jako do prázdna nějakým kurýrem poslat modrý Mauritius, a nebo naopak do prázdna na nějaký konto poslat peníze. Jo, kde vzít tu důvěru, když se ty dvě strany neznají, na tuto operaci, bylo to fakt velmi těžké. No a druhý český úspěch, to už bylo jednodušší, velmi podceněný dopis, Bombay Cover, prodaný v aukci, Feldman na konci roku 2016 za pouhý 2 miliony eur plus poplatky. Tam došlo k tomu, že původní majitel chtěl nejprve 5 milionů liber dokonce, asi rok předtím. A nabízelo se to přes Spinka v Londýně a jinde po celém světě neúspěšně. Ta cena šla dolů 4 miliony, potom prostě měl nápad, že když se to levně vyvolá v renomované auční síni, jako je David Feldman, že to přitáhne tu poptávku, tu cenu, to jakousi udělá. Mezitím ovšem už se s tím dopisem seznámil celý svět a různý právě klienti a poradci a říkali, hele, nikde se to neprodalo, prostě na té aukci se to taky neprodá, přece nebudeme platit 400 tisíc aukční provizi, nebudeme teda nikdo zvedat ruku, pak se uvidí, třeba ta cena ještě půjde dolů, no a od naší poptávce nikdo nevěděl. Jo? Takže když jsem tam na tom sále zvedl ruku, tak byli všichni jako velmi překvapeni a začali mluvit do těch telefonů ve třech různých jazycích a tak, a nevěděli, jak ta naše poptávka je vysoká, co se jako děje, jestli je to vůbec pravda a podobně. No, tak nám to bylo nakonec přiklepnuto, než se někdo k čemukoliv jaksi odhodlal, a 2 miliony eur jsou za to plus 400 tisíc poplatek aukční, je to velmi levné, protože svýho času byl jedním z řady svých majitelů panem Weilem, Raymondem Weilem v Americe v 60. letech vyměněn za ten Bordeaux cover, který dneska stojí 8 až 10 milionů euro, s tím, že tehdy bratři Weilové, byli to dva nejslavnější americký obchodníci a sběratelé 20. století, dá se říci, po Hindovi a dalších, ale byli v této elitě, tak ten dopis považovali za mnohem lepší. Za mnohem lepší. Z toho důvodu, než ten Bordeaux cover. Z toho důvodu, že ten Bordeaux cover je podfrankovaný, byly tam v jeho minulosti vlastnické pochyby o pravosti. Tadyhle sedí frankatura, všecko je kompletní co do obsahu a tak dále. Má určitý jako aspekty, pro který byl tento dopis dlouhá desetiletí považován za lepší než ten Bordeaux. Na to už se tak jako pozapomnělo, všichni jako viděli tu klesající cenu, spekulovali, že bude klesat dál, a prostě to podcenili a nechali to odejít k nám za poměrně výhodnou cenu. Jo? Ještě jednou shrnutí, proč je fajn dát 80 milionů za modrý Mauritius, protože máme tady prokazatelný růst ceny dosažený 100%, a zejména na americkém trhu
Je to jenom otázka času, kdy z Ameriky přijde nabídka na odkup této známky. Já jsem o tom přesvědčený. Dokonce můžu říct, že v Německu se formuluje taková poptávka, která usiluje o to, aby naopak v Německu byly oba dva ty volné kusy, které jsou mimo instituce, mimo muzea, aby byly v Německu patriotické, prostě mauriciofilní zemi, protože Němci vytvářejí trh s Maurici posledních 150 let, aby tam byly oba. Takže jsou takový signály, že prostě kdyby ta známka byla k mání, že by na německé straně bylo dost peněz, jo, nějaký 4 miliony rozhodně nebyly vyhozeny 4 miliony dnešních dolarů nebyly vyhozeny z okna. Tak je to samozřejmě s těmi dalšími atributy. Náš pan investor navázal na vlastnickou tradici těch nejvýznamnějších lidí, počínaje Ferrarim, před ním Rothschildem, kteří v dějinách filatelie tuto známku vlastnili, takže se stal jakousi legendou, prostě přidal svůj díl do toho obrovského příběhu. No a taky je zajímavý si uvědomit, že to je nejdražší sběratelský předmět v soukromých rukách včera podle těch dat, které jsou nám známý. Ano, umíme koupit obraz od Toayen za 65 milionů a tak dále, ale v soukromých rukách nedošlo podle dostupných tržních údajů k akvizici sběratelského předmětu do českých rukou v této cenové úrovni. Takže je to zároveň český sběratelský rekord. Když jsme u tady toho dopisu, chyby při přípravě prodeje. Ano, kupní cena byla nižší než nabývací. Ten původní majitel za ten dopis dal dvojnásobek, než byl teďka prodán. Čistě jako marketingem špatným a jaksi i díky kurzovým změnám. Na základě těch šťastných okolností to teďka máme my a původní majitel to prodal za polovinu. To díky velkým chybám. No a zase v Americe není ani jeden z 15 červených Mauriciů. Jo? A důležitá věc, poslední jaksi okénko naší přednášky, co si už vůbec nikdo neuvědomil. A což byl argument, proč jsem jaksi úspěšně přesvědčil po koupi modrého Mauricia, našeho investora, který jako není filatelista, proč jsem ho přesvědčil, aby usiloval i o ten dopis. Došlo za těch 150 let křížem krážem k desítkám jednání, kdy se ty zúčastněné strany snažily mít obě tyto položky. To se dá zdokladovat, na to jsou všechno prameny a takhle jsou to legendární věci, takže to v tom jejich životopise je. Nikomu se to nepodařilo, až v českých rukách se to sešlo po 150 letech. A tady to, když jsem jakoby našemu panu investorovi vysvětlil, tady tu možnost dosáhnout toho, co nikdo z těchto legend jaksi nedokázal, tak teda se do toho šlo a úspěšně ta akvizice proběhla. Ale jestli máte nějaké dotazy, tak je samozřejmě prostor. Tak pokud ti dotazy nejsou, tak já děkuju. Jo, díky. Davidu Kopřivovi za skvělou poutavou přednášku. Řada zajímavých informací tady zazněla. Řada témat by šla rozpracovat dále. Já vám tímto děkuji a těším se znovu na viděnou a naslyšenou.